Holol, kosmonaut is hier. Tak to je good. Kosmonaut je kinda hungry. Toho do toho vesmíru asi ne, nevynesou. Rovno. Jako mikrošvihal kompika. Tak ho oprav. A hladovej kosmonaut je dobrý. Tak určitě Lukáš tancuje na diskotéku. Škoda, jsem to nestihl. Úplně jak v reálu. Ha, teď se mi líbí, jak se simíci sešli hezky v jedné místnosti. A Zegra tady vzadu maluje. Juicy dělá nápoje. Lukáš poslouchá. A na baru se baví všichni a ještě je tu Mikulda. Je pohoda. A Lucka paří. No, kámoš chtěl vidět, jak to vypadá zvenku. A zvenku to vypadá asi takhle. To jsem odstranil vodopád, protože mě štvalo, jak tam furt plouchal. Teď se mi po dlouhý době povedlo, že všichni chrápou. A celkem sami od sebe. A krom Zorinky, která je v práci, pochopitelně. Večer jako vejr. První se nám zbudil Martincu. Má všechno hotový. Ne, ještě může trénovat komediální výstupy, tak pojď mi. Druhý vstal Lukáš. Ten má taky hotovo. Jo, asi nechám dělat, teď si dělá, co chce. Jo. Ne, bude tady uklízet.
Kdo pak se nám probere dál? Segra trošku smrdí. Trošku jsem tady zvětšil tyhle ty zadní pokoje. Abych si se mohl dát kosmonautický stůl. A tady tu epickou knihovnu. A druhý špionský stůl, který jsem získal jako... jako Lucka, která hraje teďka polní agentku. A chci z ní udělat zlouna, až se bude lámat kariéra. Že ona může být jako hodná agentka nebo zloun, tak budu mít zlouna. To bude dobrý. Jafu! Oh, lava! Frigna. Se Wegnus Pogan Gahara. Benarla Musti? Ah, Bonkaro. Nasraná tajná agentka přišla ráno z práce. A co bude chtít dělat? Chci si půjde dát sprchu. Vtipně, jak občas to vemou venkem. Zarinka se nám trošku naštvala. Už to pustila ven. Teď si to hezky uklidí. Co si rozlila, to si taky uklidil. A teď je na kompa. To je prostě jak v reálu. A jo, tak ještě tady uklid. Co paří? Blik blok. Spíš bych typoval lolko. Nebo nějaký simololol. Ne, hele, už hraje Warcraft. A už ta hra je prostě strašně. Tak jo. Dáme ji, ať napíše nějaký vir.
se pohádala a stálo to za to, super. Porpoise alive. Pippa Gibbs! Pippa Gibbs!